Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a vítám vás u další herní ukázky jedné z her na Nintendo, na 8-bitové Nintendo a tady bude o hru, ukážu první patro a je to hra, kterou plánuju, no dobře, takže teďka zase čekám úplně něco jiného. Plánuju rozjet jakoby plnohodnotný let's play, ovšem teďka to uvedu jako v ukázce. A co je cílem? Jakožto hrdinej kosmonaut se snažíme prostě skrz tady ty patra dostat prostě výš a výš. Já to nebudu nějak moc nastíňovat, protože půjde prakticky o plnohodnotný let's play, kde potom nastíním i příběh a podobně. Ale prostě hra se skládá ze dvou jakoby alternativních pohledů. A to ten, co jsme měli před chvílí, což je vlastně mapa, po které se pohybujeme. A vlezeme vždycky do dveří, kde sbíráme předměty. Jako klasický plošinovce, ovšem to ovládání není zrovna tak jednoduchý, jak se zdá. A prakticky až pozbírám v té místnosti všechny předměty, důležitý, občas tam jsou důležitý klíče a podobně, nebo bomby, které budou potřebovat v dalším kole, abych se dostal výš a tak. Tak se prostě ty dveře na tom podlaží zavřou, to ukážu následně. A budu vlastně pokračovat v tom hraní jakoby dál. Ač to vypadá možná jednoduše, tak ono to skákání a ovládání určitě nepůsobí zrovna jakoby přívětivě k hráči, ale pocítí to člověk hlavně. A když je, pokud jste někdy hráli na Nintendo a hráli jste třeba Mario nebo Contru, tak to je prostě úplně luxusní ovládání, jo? Ale tady prostě to tak není, no? Tady je to trošku kostrbatější. A co se týče těch ukazatelů dole, tak to vpravo, ten ukazatel, co ubývá, není jakoby energie životní, nýbrž to je kyslík, který nám postupně dochází. A jsou dva ukazatele, jeden je tady na tom patře, kde to pomaličku ubývá. Tady jste si mohli všimnout, že ty dveře se za mnou zavřely. A já teďka prostě potřebuji jít do dalších, až všechny ty tunely, já můžu jít prakticky teďka, tady do toho čtverce dolů, a budu okamžitě jakoby v dalším patře, ovšem nepostoupím v tom patře dál, protože tady jsou třeba důležitý předměty, které já budu potřebovat. Jo? A co patro, tak to tady ta lokace se tak mění, takže není to žádný stereotyp, jsou tam noví nepřátelé a je to všeobecně jakoby těžší a těžší, jo. No, tady tuhle hru, když jsem já poprvé hrál, tak já jsem to měl prakticky na docela rozšlehaný videokazetě, na docela rozsekaný kazetě, takže jak to říct, já jsem ty konektory musel docela dost solidně haluzácky poladit, protože ta kazeta, na který jsem to měl, byla docela dost rozmlácený obalněla a nedržela prostě v tom obalu tak, jak měla, takže ani po přilepení prostě tam byl takový zobáček useknutý. A prostě když jsem si tuhle hru chtěl zahrát, tak jsem prostě musel docela dost zamakat na improvizaci, jak to uchytit v té konzoli, protože bez obalu to tam drželo špatně, že jo. Tak dveře se mi otevřeli a můžeme jít dál. Ups. Samozřejmě mě ubývá kyslík, ale působí to samozřejmě i jako taková životní energie, to znamená, když něco zasáhne, tak mi zase ten kyslík ubíde víc. No a tak tímhle způsobem to prakticky funguje dál. Ještě ukážeme tady jednu místnost, aby se neřekla, aby ta ukázka nebyla úplně chudá. A tamhle dole úplně vlevo je třeba klíč, jo. A pro něj bych se měl dostat. Jinak tuhle hru já jsem měl jakoby plnohodnotný displej už roztočený, ale občas nebyl jsem spokojený s tím, jakým způsobem to bylo natočený, takže jsem to nepublikoval. A hlavně moc jsem tam nemluvil, moc jsem, nevím, prostě nepřišlo mi to jako publikovatelný videjko, takže jsem to prostě zatím utopil k ledu, já jsem tady rozhraný. Byl jsem myslím ve třetím patře už, nebo ve čtvrtým, nevím. A šup. Jo, tady skáču jako kosmonaut. Hrdinej kosmonaut.
A veskrze princip je jakoby ve všech těch kolech stejný, jo? Že prostě musím sbírat i předměty a podobně. Akorát ty lokace se mění. Takže ono... Nevím, já prostě mám pro tyhle hry jakoby slabinu, jo? Mě prostě tady skákačky strašně baví, jo? Takže pokud se teďka na to někdo díváte a myslíte si, že to, ta hra je prostě kravina, tak budíš, to je tu vaše volba. Ale já tyhle hry mám prostě rád, no. Takže, prakticky tohle by na ukázku asi stačilo. Ukazatelům to je jasný, že vlevo dole je prostě klíč, tam jsou počty klíčů, když ten klíč seberu, ty klíče, já ukážu, co ty klíče odemykají, jo. Když vlezu do dalšího patra, tak ty klíče odemčou tady ty lasery. Jo, což je prakticky důležitá věc, protože já kdybych ten klíč neměl, tak se teďka jakoby nedostanu dál, jo. Kdybych tam nevzal ten klíč. V tom nultým patře bych nevzal ten klíč, tak už se nedostanu prostě nikam, jo, do dalšího patra, prostě jsem prdeli. A je zde replay a mám 0 klíčů. A potom je tam ukazatel bomb, ty bomby dokážou ničit tady tyhle ty bloky. A to je tak stručně všecko, já bych to neuváděl moc na pravou míru, protože na tohle asi chystám celohodnotný, plnohodnotný let's play. Takže tohle by na ukázku stačilo, já se s vámi loučím a někdy u další herní ukázky, nějaký Nintendovky si uvidíme příště, takže se mějte a čau!